Otrokovická průmyslovka má nové moderní odborné dílny. Na Štěrkovišti se uskutečnil pohár Českého rozhlasu. A turnaj osvobození ovládly přípravky fotbalového Slovácka. Dobrý den, vítám vás u pravidelné dávky zpráv z Otrokovic a okolí. Nové odborné dílny byly slavnostně otevřeny ve střední průmyslové škole Otrokovice. Díky této akci za více než 50 milionů korun získají studenti i učitelé vybavení na špičkové evropské úrovni. Otrokovická průmyslovka se tak řadí k nejmodernějším školám v republice. Dnes jsme tady na slavnostní zahájení několika akcí nebo několika věcí, které se nám podařilo do školy pořídit. Je to především dostavba a přístavba odborných dílen, včetně strojního vybavení. Dále potom vlastně to, kde tady stojíme, a to jsou cvičné kuchyňky i s přilehlými prostory pro obor kuchař-čišník a v neposlední řadě panely, výukové panely, které jsme pořídili nejenom pro naši výuku, ale také do experimentária. A když říkám slovo experimentárium, tak mám na mysli, že tím pádem budou sloužit celému Zlínskému kraji. Na jaké úrovni jsou ta školní zařízení? Tak je tady několik superlativů. Teď po jednání právě s dodavateli těch plastikářských strojů jsem zjistil, že jsme v podstatě jediná střední škola, možná dokonce na světě, která má právě plastikářské stroje, plastikářskými stroji vybavenou dílnu pro odborný výcvik. Jediná střední škola, neříkám, že nejsou tady tyhle ty stroje na vysokých školách, ale my teď v této chvíli máme možnost opravdu nabízet našim žákům, gumařům, plastikářům i žákům maturitního oboru aplikovaná chemie opravdu velmi kvalitní technologické zázemí. To je, co se týká strojů, kuchyňky si myslím, že ty technologie, které jsou za mnou, jsou opravdu supermoderní, ultramoderní a je radost pro naše kuchaře čišníky v takovýchto prostorách vařit. No a panely, které máme, ať už jsou to panely pro autaře, pro elektrikáře nebo pro instalatéry, jsou zase panely, které budou sloužit opravdu při výuce a budou to moderní technologie, suplují vlastně reálné pracoviště, reálné provozy, reálné automobily, které vlastně můžou si vyzkoušet jakékoliv postupy technologické, tak aby byly vybaveni do života. Je to škola, která má dynamiku. Má dynamiku, má úroveň a stává se takovým, bych řekl, příkladem pro mnohé další školy. A mnozí se tady taky už přijedou i podívat a poučit. A když vám tady přijedou prostě se podívat z Prahy a nejenom z Moravy, ale i z té Prahy, tak je vidět, že už to má jakýsi zvuk, jakousi pověst. A to člověka musí těšit, jako bývalého starostu, bývalého hejtmana. Prostě mě to těší, teď jsem členem školské rady, takže pořád nějakým způsobem s tou školou jsem svázaný, provázaný a to víte, že každý úspěch vás těší. A samozřejmě jenom si přeju, aby ty děti tady byly, aby to sloužilo pro tu budoucnost, protože teď je takový, bych řekl, nosný program plastikářský, což je svým způsobem logické, protože tady máme významnou firmu gumárenskou a plastikářský průmysl ve Zlínském kraji představuje vlastně 40% plastikářského průmyslu v České republice. Takže je to škola, jak bych řekl, v centru dění a připravuje odborníky právě pro tyto obory, i když jsou tady další obory, které jsou v rámci té integrované školy tady realizovány a je to jako širší nabídka a je dobré, že prostě tady je takový, bych řekl, tvůrčí duch a že ti kantoři jsou schopni s tím vedením školy prostě to vnímat stejně a jsou ochotní prostě udělat něco i jakoby navíc, než se, jak se říká, odučit si svoje, ale snažit se prostě jakoby i rozvíjet osobnosti těchto dětí, které tady přijdou jako děti, ale odchází již dospělí lidé, kteří jsou schopni se v praxi uplatnit. A to je důležité, že nejsou to absolventi, kteří by tady byli a pak jako působili úplně v některých jiných oborech, ale že vlastně tím, jak už je to propojené s tou praxí a jsou tady spolupráce s těmi firmami, tak de facto oni už se jakoby zapracovávají
a přicházejí poměrně hotoví do těch firem a nemusí mít, jak se říká, nějakou dobu hájení, protože už jsou připraveni a jsou přínosem pro tu firmu. Takže i ta spolupráce s těmi firmami, pro které se tady učí, studují, tak je velice intenzivní a myslím, že to je ten příklad, jak ve středním školství prostě reagovat na to, že těch dětí není a reagovat na to, co ta praxe chce a potřebuje. A je faktem, že dneska už se dostává do těch našich odborných škol i vybavení, které mnohdy není ani tam, kde potom třeba ti absolventi přijdou a nepracují s tím výběhovým, co kdysi bylo, ale s tím, co bude, anebo prostě momentálně je trendem, že? Takže to je taky velice důležité. Stále více se v poslední době skloňuje slovo sucho. Jestli nám skutečně hrozí, že v domácnostech vyschnou vodovodní kohoutky, jsme se zajeli zeptat přímo ke zdroji, tedy k těm, kteří se na Zlínsku a Otrokovicku starají o dodávky pitné vody. Samozřejmě opakující se problémy se suchem několik let už za sebou jsou i pro nás velkým problémem a je to globální záležitost. Rozdělil bych to na dvě věci. První je takový ten opravdu globální problém sucha a to jde za státem, který musí intenzivně zapracovat na dostatku mokřadů a na změně hospodářství a tak dále a tak dále. Ve Zlínském regionu se to týká hlavně nově zamýšlené budované Vlachovické přehrady. Co se týče dostatku pitné vody u nás na Zlínsku, tak máme velké štěstí a máme to právě z loňska a předloňska vyzkoušeno. Nehrozí, že bychom neměli dostatek vody. Máme štěstí, že máme velký zdroj ve Slušovicích a v Tlumačově máme celou řadu dalších zdrojů, ale tyto dva zdroje jsou dostatečné na pokrytí potřeby Zlínska pitnou vodou. Což ovšem neznamená, že se vodou nemusí šetřit a což ovšem neznamená, že nemůže přijít nějaké omezení typu napouštění bazénu a podobně. My máme pokrytou potřebu obyvatel, kteří jsou napojeni na skupinový vodovod. Problémy mohou mít některé obce, které jsou na vlastních zdrojích, ale my se snažíme, máme závazek, že každý rok jednu takovou obec připojíme. V loni jsme vyřešili Lukoveček, teď projektujeme Řetechov, takže každý rok jednu obec, která je na vlastním zdroji a může mít problém s nedostatkem vody a my potom musíme navážet cisterny, tak vyřešíme. První květnový víkend patřil už po 24. mezinárodnímu turnaji fotbalových přípravek. Letos se akce uskutečnila ve sportovním areálu Baťov a jak organizátoři, tak i samotní účastníci si turnaj osvobození velmi pochvalovali. V dřívějších dobách ten turnaj byl dvou až třídenní, nicméně my jsme se rozhodli i vlastně z toho, že aby jsme ty děti udrželi v napětí, že to bude jednodenní turnaj, využíváme obou hracích ploch tady na krásném areálu v Otrokovicích a účastníci toho turnaje, vždycky se nám daří, že je to mezinárodní turnaj, to znamená, máme tady dva kluby spřátelené Dubnice i Lokomotiva Trnava a dále Zlín, Kroměříž, Slovácko, Olomouc, prostě tady docela dobrá kvalita, je to nádherné porovnání těch našich soutěží tady s těma top týmama. Turnaj se připravuje prakticky od ledna vždycky toho kalendářního roku. Pravidelně se koná v tom květnovém termínu a náročné, ano, je to poměrně náročné, kdy se rozesílají rozpisy vlastně toho turnaje, závazné přihlášky, nicméně v poslední době nemáme vůbec problém s tím, aby se nám tady ty týmy přihlásily, takže sem jezdí stabilní účastníci. Jedna z věcí je, že samozřejmě, co se týká sponzorů, děkujeme dobrovolníkům, děkujeme členům SK Baťů, děkujeme městu Otrokovice, že nám tady tento turnaj umožňuje za zcela výhodných podmínek a je to za další je to hlavně turnaj pro děti.
Sportovní hala na Štěrkovišti se stala centrem špičkového aerobiku. Konala se tam totiž postupová kola do republikového finále první výkonnostní třídy. Na Polobuvce se tak vystřídali stovky soutěžících, kteří před přísnou porotou předvedli to nejlepší, co se za uplynulou sezonu naučili. Sportovní stadion na Štěrkovišti hostil atletický přebor dětí školou povinných. Konal se tam totiž pohár Českého rozhlasu a jak na tartanu, tak i na jiných částech stadionu padaly velmi zajímavé výkony. Tak máme tady okresní kolo pohár rozhlasu v atletických soutěžích mladšího i staršího žactva. Děláme to v jeden den, protože jsme šikovní a aby děcka moc nezameškala ve škole. Je to postupová soutěž do celostátního kola, postupuje se z této nejlepší školy postupují do krajského finále a celostátní finále se koná 11.6. v Plzni. Opět to bude v přímém přínosu vysílat Česká televize na tom sportovním kanále, takže děti mají motivaci se ukázat a podávat co nejlepší výkony. Projevuje se ta motivace i na dnešních výkonech? Já si myslím, že se projevuje, navíc letos teda je i letní olympiáda dětí a mládeže v Libereckém kraji, takže děti mají o motivaci postaráno, můžou reprezentovat Zlínský kraj na téhle velké akci, která se koná jednou za dva roky. Výkony z těchto závodů se samozřejmě počítají do normačního období. Máme teďka poměrně slušnou mládež ve Zlínském kraji, i ve Zlínském okrese, jak ve Zlíně, tak v Otrokovicích. Holešov se přidal už na mapu atletického kraje, takže myslím si, i když teda nepatří do našeho okresu, ale myslím si, že s tou rostoucí konkurencí samozřejmě se zlepšuje výkonnost. Samotná atletika v Otrokovicích, jak si stojí mezi konkurenci? Já si myslím, že si stojí dobře. Je to samozřejmě dané velikosti města a tou možností výběru v jednotlivých ročnicích, ale momentálně máme velice silné dorostenecké kategorie. Dorostenci na prvním kole dorostenecké ligy obsadili třetí místo mezi 14 družství z celé Moravy. Je to postupové místo na mistrovství republiky, uvidíme, jak se bude dál sezona vyvíjet.
Byl by to neuvěřitelný úspěch, protože v konkurenci Vítkovic, Olomouce, Brna, Opavy a dalších bašt atletiky se takhle prosadit už jako i v rámci družstev, kde potřebujete 24 lidí do družstva, tak je to opravdu kumšt, takže si myslím, že je tady nakročeno dobře. Máme i poměrně širokou základnu, která by mohla být i širší, kdyby nedocházelo k tomu, že některé sporty začínají vykládat už v době 11-12 let, že se mají soustředit děcka na ten daný sport, nechci jmenovat ty různé fotbaly a florbaly, a ta všestrannost atletická potom těm dětem chybí a je to potom už v dorosteneckém věku vidět, že se nemají kam posouvat, protože se to zanedbalo v tomhletom věku, kdy děcka mají dělat všestrannost. Sportovní zprávou se s vámi loučím a těším se zase na viděnou.